Daruješ krev a sám ještě nejsi obdarovaným? Společenský večer, skoro jako ples, je to, kam vás dneska pozveme. Klub dárců krve pořádá 8. ročník akce na propagaci bezplatného darování krve. Sleva na vstupném pro dárce krve platí pro všechny vámi zakoupené vstupenky. Hostem večera je Bára Baziková a zazní písně jako Souměrná, Pouštní anděl a jiné. Celý večer až do půlnoci hraje kapela Mašinka, malá šepounská kapela, která zvládne opravdu všechno. Jarda Pavlík, rozhlasový moderátor, převezme o půlnoci funkci discjokeje, taneční sál ovládne disco a tanec. Pomáháme i centru Bazalka, tak nás čeká krátká dražba dortu. Výtěžek dražby jde přímo dětem v péči tohoto výjimečného centra. Rádi soutěžíte? Hodnotné ceny do soutěže darovali naši sponzoři. Výčet můžete najít na našem webu a tímto jim upřímně za pomoc děkujeme. Bojíte se, že nemáte co na sebe? Není potřeba žádná velká večerní. Pánové si také mohou rozepnout sako a uvolnit si kravatu. Čeká na vás Photoshop, kde svou radost do památníku na fotografii vyjádříte připravenými a zajímavými doplňky. Chceme se hlavně bavit a darování krve bez nároku na odměnu oslavit. Kdo nezvládne náš webový obchod se vstupenkami, klidně zavolejte, domluvíme se. Vstupenka přijde až domů, nebo na mobil, nikam nemusíte chodit. Tak zkusíte to s námi v kulturním domu Vltava 21. března. Těší se na vás dobrovolní nadšenci Klubu dárců krve Českého červeného kříže.